Ahoj, dneska si ukážeme groove, který je kombinace slapu a ta klasického slapu a hammeringu. Vypadá asi tak, nebo zní takhle. Je v A-mol a jsou tam tóny D, E, G, A, taping, E, A, H, Fis, E. Příprava dostatečná, dostatek času na to, že v levý ruce hammering, že můžu opustit pozici pravý ruky při tom slepu a přesunout si prsty na ten hammering, na tóny E, A. Vlastně to bylo pro dnešek všechno. Ahoj.